Takže doufám, že jste se všichni dále dítě občerstvili, posilnili kávou, cigaretami a sešenkami a já bych zahájil druhou část našeho prvního bloku. A jak říkal Jáchym Topol, že teď to bude ta vydátorská část, tak já věřím tomu, že i ta vydátorská část bude stejně zajímavá jako pozovkách ta na nevydátorská část. A předal bych slovo svému kolegovi z ústavu Honzovi Kolínskému na jeho příspěvku, který mírně modifikoval, jak bych řekl, že ho nechám, aby ho uvedl sám. Honzo, máš slovo. Takže ještě jednou dávám tady slovo Honzovi, aby řekl svůj příspěvek, který, jak jsem se zmínil, mírně modifikoval, že Honzo, o čem to přesně bude. Takže dobrý den. Já se na začátek chci omluvit tedy, že jsem nedostal tomu zadání tak, jak jsem si ho sám na sebe vymyslel, toho příspěvku. Když jsem nad tím začal přemýšlet, tak jsem zjistil, že bych se těžko vyvaroval toho, abych nosil dříví do lesa a objevoval Ameriku. Když bych to chtěl dostat tomu názvu, takže jsem si to zúžil na české undergroundové hnutí v 70. a 80. letech optikou historiografie. Zároveň se omlouvám, že mi asi nezbyde čas na případnou diskuzi, protože musím zmizet, posunu se zase tady někam dál v Praze. Tak. Takže ten svůj příspěvek jsem rozdělil na takové dva okruhy poznámek. Je to spíš diskuzní příspěvek než nějaký klasický referát. Ten první okruh poznámek se bude týkat dosavadního historiografického zpracování problematiky undergroundu. Materiálů, textů a filmů je dost a stále přibývají. Skoro bych řekl, že to bobtná neustále. Převažují memoárové, eseistické a popularizační práce, případně filmové dokumenty. Často výborné úrovně a dá se z nich ledasco naposlouchat, zjistit, ale přesto chci zároveň poukázat na to, že mám tedy takový dojem, který skoro bych řekl, že je jistotou, že chybí odborné historiografické výstupy, které se týkají undergroundu, případně dějin undergroundu. Rozhodně tedy chybí nějaká souhrnná monografie, která by shrnula celá 70. a 80. léta v kontextu toho, co se dělo v Československu, v československé společnosti. Co určitě chybí, je biografie Ivana Martina Jirouse, nějaká relevantní, zpracovaná na základě tedy historiografické klasické metodologie, řekněme. Když jsem se díval po té literatuře, která je k dispozici vlastně, tak jsem našel u některých autorů docela zásadní, řekl bych, faktografické nedostatky. Zejména je to tedy u autorů, kteří se nezabývají nebo nespecializují se nějak na underground, ale o undergroundu píší třeba v kontextu svých šířeji zaměřených prací. Mohl bych tady uvést například dvě zajímavé monografie, kde ovšem jsem našel teda zmínky o undergroundu, vůči kterým bych měl výhrady. Jednak je to práce Milana Otáhala, historika Ústavu pro soudobé dějiny, opoziční proudy v české společnosti z roku 2011 a pak bych chtěl tedy zmínit práci Miroslava Vaňka, byl to jenom rock and roll z roku 2010. Zásadní výhrady tedy mám taky i vůči multimediálnímu DVD a metodickým listům, které tam jsou obsaženy, které vydal Ústav pro studium totalitních režimů. To DVDčko se jmenuje přesně Listopad a cesta k němu. A o undergroundu tam jsou teda asi dva metodické listy a dva takové videoklipy, které jsou hrozný, jak to říká kolega František Čuňas.
Chtěl bych tady citovat nejdřív z té Otáváhlovy knihy, ke které myslím si celkově, že je přínosná. On se pokusil sjednotit poznatky o opozici v 70. a 80. letech, ale třeba zrovna ty pasáže o undergroundu, tak ty zrovna nejsou úplně nejzdařilejší. Doufám, že to najdu. Takže citace ze strany 450 je to. V undergroundu lze rozlišit v podstatě dva směry. Severočeský, jehož příslušníci žili, pokud jim v tom nebylo mocí zabráněno, v komunách a vydávali vlastní časopisy Okno a Okno noviny, spolupracovali s Chartou a tak dále. Vedle severočeského existoval intelektuální směr, jeho těžiště bylo v Praze a který vydával Revolver Revue. Spolupráce s Chartou 77 nebyla tak úzká. A tak dále. Už je tam jenom pár dalších dodatků k tomu. Je to z kapitoly, která se zabývá 80. lety a konkrétně vlastně nárůstem opozičních aktivit v polovině 80. let. Myslím si, že jak je prezentován ten underground, že je to zcela nedostatečné vzhledem k tomu boomu, který tady vlastně byl a k těm desítkám koncertů a akcí, které se konaly. Tak já bych se zmínil o něčem pozitivním, když tady kolega Čuňas sedí v první řadě, tak třeba určitě parametry odborné literatury určitě splňuje Hnědá kniha o procesech s undergroundem, i když to není klasická monografie, ale jsou to spíš komentované dokumenty nebo komentovaná dokumentace. Takže to bych chtěl tady zmínit jako jednu z nejlepších nebo vůbec nejlepší pravděpodobně věc, která vyšla. Určitě bych chtěl taky zmínit, ale zase není to historiografická monografie, soubor Jirousových textů, skvěle editovaný Michálem Špiritem, které vydal Torst. A našlo by se ještě pár dalších věcí. Třeba některé hodně zajímavé věci jsem našel v několika diplomkách, které ovšem, ke kterým se běžný čtenář nebo jako ne úplně zapálený zájemce nedostane. Tak to by bylo teda k té první části, jenom takových několik stručných poznámek k obecně k tomu, jak je underground prezentován v historiografii. A teď bych chtěl tedy být konkrétnější a ten druhý okruh poznámek by byl na téma underground a rezistence proti komunistickému režimu. Takže měl bych takovou poznámku A, poznámku B a poznámku C. Takže za A bych citoval z knížky Kostur, Stárek, Baráky, jenom takovouhle stručnou zmínku. Počet signatářů Charty 77 činí podle současných odhadů 40%. Čili to je vysoké číslo vlastně a já bych zase, když jsem se teda na... Počet androšů mi tady Láďa říká mezi signatáři Charty, čili počet signatářů, kteří se hlásili k undergroundu nebo byli je možné počítat za androše. Vzhledem k tomu vlastně se mi zdá, že ta komunikace mezi undergroundem a Chartou a zpracování toho, jak třeba lidé z undergroundu se dívali na postuláty Charty a na činnost Charty, je zpracovaná úplně nedostatečně nebo minimálně. Vlastně jednu věc jsem jedinou našel, takovou, je to spíš článek nebo sborníkový příspěvek ve sborníku editovaném Petrem Blaškem. Autorem je, teď nevím, jestli křestní jméno je Jiří, ale myslím, že jo, Jiří Veselý. Luboš Veselý. A to byl tenhle příspěvek vyšel pod názvem Underground Charty 77. Sborník se jmenoval Opozice a odpor proti komunistickému režimu a je z roku 2005. Takže tady jenom ten vztah Charty a undergroundu rozebírá autor, ale jinak teda, opravte mě, jestli se pletu, tohle to zpracováno nebylo a myslím si, že by si to opravdu zasloužilo podrobných komentářů, interpretací a zmínek o tom, jak lidé z undergroundu, androši, jak se dívali na Chartu. Třeba i vzhledem k tomu, že vlastně původním postulátem undergroundu bylo působit mimo režim, žít si po svém, kašlat na režim a následně se to změnilo v úsilí o dialog s komunistickým režimem, jo, který teda prosazovala Charta nebo který se snažila Charta. Samozřejmě z pochopitelných důvodů hájit
práva lidí. Takže já bych tady bych skoro se přikláněl nebo vyzval případné badatele k tomu, aby se tímhle tím začali zabývat a zabývali se třeba tím, jak se stavili lidé z undergroundu k tomu přechodu od hájení pozice existujeme mimo režim k pozici žádáme o dialog s režimem. Jak přijímali lidé v undergroundu program Charty 77 formulovaný jako domáhání se základních práv právě prostřednictvím dialogu s komunisty? Byly tady skeptické hlasy nebo všichni byli pro, jak to vlastně bylo? A případně také, co se lidé z undergroundu v rámci Charty snažili prosazovat, jak moc byli bráni vážně hlavními lídry Charty a jak probíhala ta komunikace během celého toho období vlastně od druhé poloviny 70. let až do roku 89. Takže to je takový, to je bod A teda v tom okruhu underground a rezistence. Bod B, už jsem to tady taky naznačil, ve druhé polovině 80. let došlo k boomu undergroundových aktivit, ale podrobnosti o tom chybí. V regionech vystupovalo neoficiálně určitě několik desítek undergroundových skupin, které hrály neoficiálně, hlásily se k undergroundu, hrály teda undergroundový styl, řekněme psychedelický rock, nebo některé hrály novou vlnu, některé i hrály punk, ale vystupovali třeba výhradně na undergroundových akcích. Čili určitě bych řekl, že to bylo pár desítek hudebních skupin, určitě to bylo desítky akcí a vlastně, když se podíváme do toho, co bylo o undergroundu napsáno, tak se toho moc nedočteme o té druhé polovině 80. let. Jo? Pořád se věci vztahují k plastikům, k chartě, k souvislosti mezi persekucí a vznikem charty a tak dále, ale o tom boomu druhé poloviny 80. let to opravdu moc není. Zase bych řekl, že výjimku představují třeba diplomové práce zaměřené na východočeský underground speciálně nebo na severočeský underground. Právě mě už další dobu udivuje, že se tohle nějak neventiluje a tak jsem se pokusil tady v tom monotematickém čísle Paměť a dějiny aspoň na tu věc poukázat. V článku Stojíme u zdi, kde jsem představil tedy jako dvě zásadní kapely, které považuji za velmi důležité. Orchestr Bisext ze Žadce, dříve se jmenoval skvěle E-ucho Debil Akord Band, a druhá taková skvělá kapela, která působila až úplně na sklonku vlastně toho komunistického režimu, Beatový družstvo Sokolov. Což stylově nebo žánrově obě tyto kapely se dají zařadit k Androši, k rockovému zemitému Androši. A v podstatě nikde o nich není ani zmínka, jo? Přitom hráli zajímavou muziku, nebo skoro nikde. Vyšli, Lábus vydal CDčka. No to jo, to je jasný, ale CDčka vyšly, ale když si vezmu texty o undergroundu, tak prostě to tam není. A nevydat to Lábus, tak vlastně to úplně zanikne. Jo. Teďka jsem slyšel, že to Beatový družstvo, že se připravuje nějaká nová verze toho té demokazety, která se jmenovala Je dobré mít ti prsa, takže teďka, že to budou dokonce křtít snad tady v Praze. Takže taky bych chtěl říct, že zpracování této finální verze undergroundu druhé poloviny 80. let pořádně, že to představuji za výzvu pro badatele nebo pro tým badatelů na Ústru kolem tady kolegy Kudrny vlastně a samozřejmě kolem Čuňase. Já se omlouvám, že to takhle vstupuju. Já se trochu přijdu polifičku, my právě tady s Čuňasem pracujeme na rozsáhlé monografii, která právě bude reflektovat ty regionální aktivity undergroundu od 70. let až do konce režimu a pracovně jsme ji nazvali Modrá kniha. No ještě abych zmínil třeba další nějaké ty kapely, tak druhá směna Kovošrotu, aktivity Slaďáka, Jiřího Rakaše z Hradce Králové, Oscar Band, kapelu Záře z Pardubic, nějaké kapely. Jiří Svině Fiala, Marianský jo, západní Čechy, no, ale i další severočeské kapely, jako třeba Gutenták a tak dále. No, mohl bych je vyjmenovat docela dost, kdybych byl ještě...
Dobře, takže to je jenom ta zmínka, druhá polovina 80. let a bod C k tomu okruhu Underground a rezistence, tak tady bych chtěl ocitovat zase z toho Metodického listu a pak na to teda navážu textem nebo spíš komentářem, který vyšel v originálním videožurnálu v roce 1988. A tady bych se chtěl zeptat pamětníků, vlastně, jak to by vysvětlili. Jo. Takže nejdřív z toho Metodického listu ocituju. Je to vlastně, jmenuje se to Underground na konci režimu a píše se tam. Legalizaci undergroundu, ke které došlo v samotném závěru režimu, s cílem oslabit jeho aktivitu a popularitu coby zakázaného ovoce, je dokladem určité proměny oficiální kulturní politiky. Konec citace. To je z roku 88 a mluví se tady o legalizaci undergroundu. Snad nemusím ani připomínat, že v letech 88 a 89 pokračovaly perzekuce, šikanování máníček, zakazování undergroundových koncertů a v roce 89 dva hlavní lídři undergroundu, Čuňas s Magorem, byli ve vězení třeba. Takže mluvit o legalizaci undergroundu se mi nezdá úplně na místě, nebo vůbec na místě, přesně řečeno. V skutečnosti je, že k žádné legalizaci undergroundu nedošlo, že došlo možná k jistému pokusu o tuto legalizaci nebo o vzdání legalizace. Sám jsem třeba zažil policejní zátah jednak na tom východočeském Woodstocku tedy, ale taky na koncertě v Novém Boru někdy v létě, myslím, že to bylo v létě 1989, kdy tam do sálu vlítli policajti se psema a už rozběhlý koncert vlastně přerušili docela drsným způsobem. Takže to jako legalizace teda opravdu nevypadalo. Tak, teďka bych ocitoval z toho originálního videožurnálu, který vlastně vyšel v době, v roce 88, kdy po Vltavě plul parník v okna, na kterém se konaly nelegální koncerty, jo, nebo undergroundové koncerty bez povolení oficiálních úřadů samozřejmě. A takže doufám, že to přečtu bez brýlí. Cituju teda z toho videožurnálu. Dne 28. června 1988 došlo k pamětihodné události. Premiérovým koncertem skupiny Půlnoc v junior klubu na Chmelnici skončila jedna z nejslavnějších ér českého roku, éra undergroundu. Poslední v Praze žijící undergroundoví hudebníci vystupují tedy od tohoto okamžiku oficiálně a tak dále. Čili rok 88, léto 88, ale tady byli další undergroundoví hudebníci a vystupovali v Praze třeba v hospodě Na Jahodnici, v klubu Meloun a na už zmíněném parníku v okna. Za všechny bych připomněl aspoň Milana Padevěta alias Světka a jeho skupinu Halíbelí pražskou třeba. Dosud koncertující. Jo, už jdu do finiše. Takže tady by mě třeba zajímalo, kdyby pamětníci se k tomuhle nějak vyjádřili, co bylo tím cílem, nebo proč se tam tohle objevilo. Já samozřejmě mám na to svoji hypotézu. Můžu třeba naznačit aspoň, šlo o jakýsi falešný dojem, jakési české verze Gorbačovovy glasnosti, nebo o to vyvolat tento falešný dojem. Otázka zní, proč tedy seděli v base Čuňas s Magorem a soudruzi je nepustili na svobodu a nepřidělili jim kanceláře a tiskárny, jestliže se rozjížděla glasnost. Proč policie naháněla máničky na nepovolených koncertech v kdejakém Zapadákově? Minimálně zpravidla velmi poetickém Zapadákově. Tak, to je ten okruh Underground a rezistence, třetí soubor připomínek. A už tady mám jenom dva krátké odstavečky na závěr. Takže závěrem bych chtěl říct tohle. Undergroundové hnutí sehrálo v rezistenci české společnosti proti totalitnímu komunismu významnou specifickou roli. Některé pozoruhodné detaily z tohoto načrtnutého obrazu hnutí undergroundového prozatím zřetelně nevystupují. Některé pozoruhodné detaily z tohoto obrazu prozatím zřetelně nevystupují.
aby bylo možno uchopit fenomén undergroundu jako součást českých politických a sociálních dějin, je třeba zpracovat souhrnně dějiny undergroundu systematicky, a to nejlépe s využitím metodologie a pojmů historiografie a dalších společenských věd. Ještě dodatek. Nepovažuji undergroundové hnutí, tehdejší ani stávající pokračovatele a následníky, za jakýsi předvoj společnosti ukazující směr k lepším zítřkům. Ostatně tehdy i dnes se jako životní, se s jeho životní filozofií a praxí stotožňoval jenom zlomek obyvatelstva, typl bych maximálně několik procent. Nicméně možnost volby individuálního způsobu života, například mimo tehdy i dnes otupující mainstream, je z mého pohledu nepochybně naplněním jedné ze základních lidských potřeb. To je vše, děkuji za pozornost. Tak, já děkuji Honzovi za velice zajímavý příspěvek a myslím si, že diskuzi bude často rozebrána. Nyní bych přivítal na pódium Prokopa Tomka z Vojenského historického ústavu, který nám bude přednášet o volné mládeži pohledem státní bezpečnosti napříč 70. a 80. lety 20. století. Jako se to ještě nainstaluje? Já možná než teda to bych měl, jak tady kolega mluvil o té legalizaci, za psí vojáci hráli na Chmelnici a myslím si, že je lze zahradit jako ten program. Hráli, ale s problémama. A když byla zmíněna ta Chmelnice, tak vím sám, že estébáci sami chtěli prostě zakázat vystupování kapel tam určitých na Chmelnici. Ale naštěstí vedení Chmelnice, když tam estébáci zaválili, že ta docela půlok tam hrát nebude, tak oni řekli docela vážně dobrý, tak nám to dejte soudruhu písemně. A bylo ticho, ty kapely tam hrály. A pokud jde o ten vztah karty a undergroundu, tak si vzpomínám, jak jsme točili s Hancou Pelcem a on si vybavoval, myslím, že setkání, myslím, že to bylo ve Frankenu, a říkal, jak ty, řekněme, ty disidenti, hlavně ty bývalí komunisti a tady to, kteří tam byli, tak jak se úplně od nich distancovali, jak na ně koukali, jak to napoloval, na špinavý, prostě ožralý máničky, a že jsem takrát Ivan Medek a ještě Anastas Opasek, že prostě říkali, pojďte kluci, my vás bereme, jo, jinak to byly pro ně banda prostě téměř kriminální, to se, jo, protože to se, oni byli ta elita, ty intoši prostě a to se týkalo, to se týkalo i vnitřního dizentu, ne? Já vím, ale já mluvím o tady tom, že ten Honza Plus o tom mluvila. Šabata říkal o tom, že my jsme vůbec starta nebyli s tím. Dobrý den. Já děkuju za sutku a takové máš slovo. Dobrý den. Předem bych chtěl tedy uvést tu prezentaci, která je úplně jenom ilustrační, ilustrativní, a je to takový soubor fotografií z roku 1980 z takového zátahu v Ostravě v restauraci pod Haldou na jedných narozeninách, a ty fotky některé vyšly v tom monotematickém čísle Paměť a dějiny. Tady ještě děkuji panu Stárkovi za právě nalezení i některých informací k těm fotkám. Protože téma je tedy volná mládež pohledem STV napříč 70. a 80. lety, takže toto je volná mládež, tak jak byla tou státní bezpečností pojímána. Potom je tam ještě několik fotografií z roku 1985, které jsou tedy řekněme z druhé strany. Jak vysvětlit pojem volná mládež, nebo taky někdy používaný pojem volně žijící mládež? Byl to tedy pojem, který státní bezpečnost používala pro mládež neorganizovanou, která nebyla podchycena socialistickým svazem mládeže, svazarmem, svazem tělesné výchovy a dalšími organizacemi, které byly sdruženy do Národní fronty. To znamená, že z hlediska státní bezpečnosti to byla mládež žijící mimo vliv organizací povolených. A taková mládež byla v chápání STB pod vlivem naopak nepřátelských ideologií, církví, hudby, literatury, samizdatu nebo zahraničního rozhlasu. Státní bezpečnost po tento pojem zařazovala hippies, ale taky tajné skauty nebo trampy, ale taky
toxikomany, spolitizované kriminálně závadové osoby a další mravně narušené jedince. Z hlediska té skupiny, jestli tak můžeme nazvat, je to složitější, protože z toho vidíme, že tady jde o průnik různých společenství, jako undergroundu, hippie, rockových fanoušků, náboženských a duchovních proudů a podobně. A dokonce myslím, že i z hlediska této skupiny by samozřejmě bylo celkem překvapení nebo nepřijatelné to sloučení a zařazení do jednoho celku s trampy nebo tajnými skauty. I třeba metaloví fanoušci určitě neměli mnoho společného s posloucháči folku nebo alternativy. Výraznější rozdíly mezi těmi takovými skupinami byly jistě ve městech, víc ve městech než na venkově. A je potřeba říct, že tady existoval jistý průnik volné mládeže, jak byla chápána státní bezpečností undergroundu, ale neznamená to tedy, že by tam mezi těmito skupinami bylo rovnítko. Underground byl, řekněme, asi víc politicky orientovaný, byl blíž disentu a byl také věkově zralejší, kdežto volná mládež byla spíše středoškolská, učňovská a méně politicky angažovaná. Ale najít tam nějaký jednotící princip je těžké, protože se jedná o konstrukci státní bezpečnosti. Pro STB byl hlavním rozlišovacím znakem byla nezávislost mládeže bez ohledu na zájmy hudební nebo jiné, nebo otázky životního stylu. Ale vlastně ani to oddělení STB nebo rozdělení z hlediska STB není úplně přesné, protože většina té volné mládeže úplně neopustila své vazby ke společnosti, což tehdy taky ani nebylo úplně možné. Chodila do školy, do zaměstnání, dokonce i vzhledem k věku a těm finančním možnostem žila často u rodičů. Neplatí taky úplné odříznutí od společenských organizací, protože někteří ti příslušníci volné mládeže byli třeba formálními členy Socialistického svazu mládeže. Problém studia tohoto jevu, řekněme, je to problém, protože ty desítky objektových svazků, které STB vedla k volné mládeži s tématem volná mládež, tak byly vlastně skartovány, předpokládám, že asi všechny. Byly ale zakládány v 70. a 80. letech, z toho je vidět, že to tady byl evidentně tématika, která se objevovala v té době. Taky existovaly objektové svazky na akce Hurikán, Kapela a Lilia, o kterých se pak zmíním, a ty byly také zničeny. Ale lze samozřejmě něco zjistit i z těch svodek státní bezpečnosti. Jak už tady vlastně se taky už bylo zmíněno, to téma mládeže jako politického problému se objevuje velmi zvolna, až řekněme v polovině 70. let. Do té doby se STB zajímala o projevy propagace nacismu například, které se objevovaly zejména mezi učňovskou mládeží, ale spíše se o STB zajímala, spíše se o mládež zajímala veřejná bezpečnost, protože to považovala ty hudební produkce jako spíše výtržnictví, projevy výtržnictví, ne tedy jako primárně politické jevy. Přestože tím spadaly do té skupiny volné mládeže různé zajímavé skupiny, hudba jednoznačně převládala. A nejvýraznější tou částí volné mládeže byla taková to společenství na pomezí undergroundu a hippies. Potom bychom tam asi mohli podřadit i pacifismus, který třeba určitě posílil rozmístění jaderných raket v Československu na konci roku 1983. A určitě pacifistická byla setkání na Kampě v prosinci. Hodně velké bylo i zapojení mládeže v církvích, což byla jistě kampaň na reakce na tu masivní ideologickou kampaň. Nešlo tedy ale o první plánu o politické postoje, ale o životní názory. Tématu se dotknu ve své diplomové práci charakteristika undergroundových a jiných hudebních skupin zapojených do antisocialistické činnosti neorganizované mládeže a zvláštnosti při práci s agenturou při jejich kontrarozvědné kontrole,
kterou napsal v roce 1983 poručík SNB Jiří Šimák na Vysoké škole SNB. Mimochodem byl později odsouzen v roce 2002-2009 za násilí v akci Asanace. Bylo to násilí proti Zbytku Beníškovi, Karlu Soukupovi, přepadení Ziny Freundové. Tak ten Šimák uvádí, že přes pronikání různých hudebních směrů do Československa nepřítel připravuje půdu pro působení ideologické diverze mezi mládeží. STV se na všechny ty jevy dívala jako na součást širšího plánu. To tam je evidentně, to o tom nediskutovali, to byla danost. Tím důvodem pro ty úmysly nepřítele je to, že mládež je nejsnadněji přístupná ideodiverzi, což si uvědomují odpůrci socialismu, kteří se snaží s pomocí značných materiálních a finančních prostředků, včetně různých filozofií, působit na mládež, aby mohla být zneužívána pro dosažení cílů imperialismu. A STV by měla působit jako celistvá hráz proti pronikání ideodiverze. Toto je tedy takový typický postoj státní bezpečnosti. STV potom kolem 70. let začala zavádět takové dlouhodobé tematické kampaně, které s volnou mládeží už se souvisí. Na počátku akce Kapela bylo evidentně tažení proti undergroundu z na jaře 1976 a procesy, potom ty následující, a STV objevila, asi tehdy si uvědomila tu souvislost hudby a disentu a vlivu rockové hudby na mládež a rozhodla se zasáhnout. V akci Kapela šlo tedy o mapování rockových skupin. V rámci té republiky šlo zejména o takové zábavové skupiny a kontrolovat jejich produkce a vystupování, pokud se tam objevovaly nějaké protirežimní prvky nebo zejména potom symbolika západní nebo právě underground hippies, případně politické projevy, tak STV se snažila ty kapely různým způsobem likvidovat, dále potom nebo omezovat jejich činnost, kriminalizovat je, protože šlo třeba o činnost na pomezí toho nedovoleného podnikání a tak dále. A výsledkem byla tedy sice likvidace skupin, ale ke skutečnému omezení nebo vymizení nekontrolované hudební produkce během těch následujících let vůbec nedošlo. To znamená, ten projekt vlastně nebyl úspěšný. Potom, ale ty metody byly používány nadále. Takový projekt byl potom akce Odpad, což byl projekt zaměřený na příznivce punku a nové vlny v 80. letech. A zase ještě v roce 76 byl založen projekt, byla akce Hurikán, což bylo zmapování tremských osad, jejich členů a zejména boj proti těm západním vlivům v módě chování. A ještě byla podobná akce Lilie, což bylo zase sledování neformálních skautských oddílů. Ze všech druhů volné mládeže považovala STB za nejnebezpečnější nepřátelské hnutí hippies, jak cituji. Podle STB bylo zaneseno záměrně ze Spojených států v 60. letech po rozkvětu v Československu v roce 1968 bylo údajně utlumeno, ale státní bezpečnost viděla od roku 70. právě jeho větší aktivizaci. V takové myšlenkovém bloudění státní bezpečnosti svědčí třeba tento citát. Ideovým základem celého hnutí jsou nevědecké, reakční a antikomunistické teorie spotřební společnosti, patrný je i vliv církví a náboženství. To je rozbor zprávy STB Ústí nad Labem z roku 77. Charakteristika srazy, požívání návykových látek, zájem o západní kulturu a vzájemné vztahy po celé republice. Vnější projevy, špatná pracovní morálka, fluktuace, kriminální činnost, protistátní činnost, léčení na úkor společnosti, zakládání rodin bez manželských svazků, vyhýbání se vojenské službě. Charakteristika osob. Zkrachovaní umělci, politici, vysokoškoláci, psychicky nebo vlivem drog narušení jedinci, nábožensky založené osoby, osoby z narušených rodinných poměrů, politizované kriminální živly, ostatní mravní a morální odpadlíci. Vnitřní i vnější nepřítel měl podle STB zájem na rozšiřování hnutí k vytvoření mohutné základny
kontrarevolučních sil schopných akce a k rozložení socialistické společnosti. Charakteristiku volné mládeže a zajímavé jejich hlavních rizik ukazuje celku otevřeně svodka o činnosti 3. odboru 10. zprávy za první čtvrtletí roku 1984. Jinak je potřeba říct, že většina těch svodek je hodně schématických a v podstatě moc původních informací tam člověk nebo myšlenek tam člověk nenajde. To znamená, že v těch polovině 80. let státní bezpečnost znepokojil přesun závadového chování do věkově mladší mládeže, a to zejména díky punku a nové vlně. Takzvané závadové skupiny udrží pospolitost od základní školy až do vojny. Dalším rysem byl údajně antisovětismus, inklinace k západnímu způsobu života, vztah k nelegální kultuře spočívající přehrávání a rozšiřování písní emigranta Kryla, zájem o hudební produkci bývalé undergroundové extremistické skupiny Plastic People of Universe. A v neposlední řadě v rámci celé Československé socialistické republiky poslech štvavých rozhlasových vysílačů Svobodná Evropa, Hlas Ameriky, BBC a v příhraničních krajích i rakouské a západoněmecké televize. Tak to byla podle státní bezpečnosti přijímána západní propaganda a tak byla mládež značně ovlivňována ze strany ideodiverzních center, byla jim štěpována do podvědomí představa o bezpracném blahobytu v kapitalistických zemí, absolutnost svobody a negace hodnot socialistické společnosti. Ovlivnění jednotlivci pak podle STV vystupují proti stávající politice KSČ a projevují nenávist členům KSČ, a to jenom nejen na zábavách a diskotékách, ale i ve vyučovacím procesu, zejména pak zneužívají výuky občanské nauky. Dříve měla závadová činnost mládeže užší okruh vyhraněných jedinců, nyní věkově mladších má živelný charakter. Zejména mezi učňovskou a středoškolskou mládeží se objevují prvky anarchismu se snahou napodobit absolutní volnost myšlení, nezávislost, lhostejnost a snahu žít životem ze dne na den. Tento druh mládeže se snaží připoutávat antisocialistické orientované osoby k druhé kultuře a cílem je vytvoření paralelní struktury v řadách mládeže a nahrazení struktury oficiální. Potom informace o takových strukturách jsou publikovány v listech a svědectvích a zpět importovány do Československa, kde zase ovlivňují to vědomí. Trvale si státní bezpečnost pochvalovala aspoň to, že se vnějšímu ani vnitřnímu nepříteli nepodařilo přetvořit volnou mládež ve vrstvu aktivních nepřátel. To sice byla do jisté míry pravda, ale současně to znamená i doznání k tomu, že se přes úsilí STB a výchovného aparátu, že ta volná mládež nadále existovala a naopak tedy vyrůstalo společenství, které projevovalo menší či větší nesouhlas s realitou. V době normalizace tedy vyrostly pro STB noví nepřátelé. Ve skutečnosti to byly rostoucí ostrůvky budoucí občanské společnosti, nezávislé kulturní, ekologické, náboženské, občanské iniciativy na ochranu lidských práv. A neformální společenství nezávislých lidí se stalo logicky nepřítelem totalitního režimu. Nešlo o hloupost STB nebo náhodu, co bylo nezávislé na režimu a jeho centralistických strukturách, tedy volná mládež, to se stávalo automaticky politickým činem. V posledních dvou desetiletích se stala volná mládež jedním z nejviditelnějších a nejčastějších nositelů protirežimních aktivit a postojů. Je ovšem třeba zdůraznit, že se mládež ve větší míře přímo vědomě nepolitizovala. Motivy odporu nesouvisely s momentálním politickým systémem primárně, ale byly to běžné přirozené generační způsoby vymezování. Ovšem i v té realitě paranoidně podezřívavého režimu se stávaly i zcela apoliticky míněné, ale svobodně vyjadřované kulturní projevy politickou manifestací, kterou režim nedokázal nechat bez odezvy. Pro STB byly ty aktivity součástí širšího plánu. V rozborech STB absolutně chybí jediná myšlenka o tom, že se může jednat o přirozené generační vymezování, o touhu po nonkonformitě, o snahu žít po svém. Dá se říci, že ten umělý produkt státní bezpečnosti, pojem volná mládež, je tedy ve skutečnosti pozitivním oceněním. Děkuji za pozornost.
krátce děkuji Prokopovi a nyní bych teda pozval na pódium Petra Blaška z Ústavu pro studium totalitních režimů. Petr Blažek se ve svém příspěvku bude zabývat undercoverem objektivem tajné policie. Děkuji za slovo. Já jsem si připravil příspěvek, který navazuje částečně na to, co tady říkal Prokop Tomek. Usnadnil mi hodně moji situaci, protože nemusím vysvětlovat, proč se státní bezpečnost zabývala undergroundem nebo společenstvím lidí, kteří se hlásili k undergroundu. A téma bude tím pádem trošku užší a bude více času, kdyby to představit tady některé fotografie, které se dochovaly v archivu bezpečnostních složek. Současně bych chtěl se trochu omluvit před kolegy, kteří třeba ten fond znají, tak samozřejmě mě informace nebudou tolik nové, ale připravil jsem si to především pro publikum, které nechodí úplně pravidelně do archivu nebo se nevěnuje speciálně tady tomu tématu. Na začátku jenom velmi, velmi stručně ke zprávě sledování, což byl speciální útvar, samostatná složka tajné policie, která se zabývala sledováním osob či objektů na základě vlastně objednávek jiných převážně operativních útvarů státní bezpečnosti. Máte tady velmi stručně přehled organizačního zakotvení té složky, která se zabývala sledováním v rámci státní bezpečnosti. Původně to byla složka, která byla daleko širší, měla na starosti třeba i zatýkání a teprve postupně byla vyčleněna jako samostatná správa. Od roku 1953 v období normalizace už měla to svoje tradiční krycí označení čtvrtá správa, které ji vydrželo až do roku 1989, tady vidíte organizační schéma z 80. let, takže ten třetí odbor měl na starosti, bych řekl, v opozici, včetně tedy i lidí, kteří byli pro státní bezpečnost zajímaví, řekněme, s okruhu, který dneska řadíme do undergroundu, nebo se lidi hlásili k němu. Ta samostatná služka státní bezpečnosti po sobě zanechala poměrně velkou část dokumentace. Tady jenom na pár stručných údajů, abyste viděli, jak se postupně rozšiřovala a kolik těch lidí zhruba bylo. To myslím, že není zase úplně tak podstatné. Ta určitá stabilita tady tohle útvaru symbolizovali i její náčelníci, kteří na rozdíl od těch ostatních vydrželi poměrně dlouho. Vidíte, že Kavan se vrátil jako jeden z mála do stejné funkce i po pražském jaru a skutečně symbolizoval, bych řekl, po dlouhá léta tady tu složku státní bezpečnosti. Tady nevím, jestli to je úplně dobře čitelné. Existuje dokumentace, která je velmi zjednodušeně řečeno ke zprávě sledování dvojího typu. Jednak je to dokumentace, která je dnes uložená ve fondu A25, který si inventarizoval Miroslav Urbánek. Ten inventář, myslím, že furt na webu není, stejně jako ostatně žádný jiný inventář, snad kromě pohraniční stráže. Od roku 1989 to jsou všechno inventáře dočasné, které se označují, jsou to inventáře, které byly vytvořené vlastně ministerstvem vnitra předlistopadovým a do dnešní době používáme, a když to srovnáme s počtem archivářů, tak přišli z těch kolegům, bych řekl, že bych čekal větší pohyb.
řečeno velmi lakonicky. Tady ta zpráva představuje ta čtvrtá výjimku. Miroslav Urbánek zpracoval ten fond velmi, velmi důkladně, je velmi rozsáhlý, má 924 inventárních jednotek a najdeme tam také celou řadu operativní dokumentace, která není v té druhé velké části, řekněme, materiálu archivní, které máme k dispozici, a to jsou ty operativní svazky. Takže ve skutečnosti, pokud někdo se bude zabývat zprávou sledování, tak by neměl spoléhat pouze tady na ty operativní svazky k jednotným lidem, ale skutečně se podívat do toho fondu A25. Ta druhá část je dokumentace, která byla teprve v roce 2005 předána k inventarizaci, to jsou ty operativní svazky, to byl jeden z největších, bych řekl, jako překvapení, které se podařilo vlastně postupně, bych řekl, získat ke studiu nebo vůbec k němu proniknout. V roce 2004 nebo 2005 se postupně vlastně začalo ukazovat, o jak poměrně velký rozsah dokumentace se jedná. Do té doby vlastně to zpřístupňováno vůbec nebylo běžným badatelům. Nevím, jestli lidi z UDV úplně znali ten rozsah. Mám pocit, že věděli třeba o té kartotéce, která existovala k tomu, která zůstala zachovaná vlastně na mikrofiších, nebo respektive na takových cívkách, která dnes je k dispozici také, ale to, že existuje vlastně takhle rozsáhlý operativní fond, se nevědělo. Ta tehdejší vedoucí archivu ministerstva vnitra, respektive z toho pražské badatelny tady nedaleko odsaď na Struze, paní Otočková říkala, že vlastně jsou to tak super tajné informace a odkazovala na to, že tam existovaly dokumenty, respektive spisy, které se týkaly ambasád západních, a argumentovala, že vlastně pokud by se to zpřístupnilo, takže skončí Severoatlantická aliance a podobně takové nesmysly. V roce 2007 to bylo předáno do ABS a začala poměrně intenzivní, už v té době už probíhala, teda nutno říct, 2005-2006 zahájilo se tehdy hodně, myslím, že to bylo díky Vladimíře Vaničkové, která tehdy řídila jedno z oddělení, a postupně se tedy podařilo inventarizovat ten fond operativní, aspoň částečně, pouze asi zhruba 2500 udělám tak, že jsou tam aspoň nějaká klíčová slova. U toho zbytku, pokud se nepletu, tak jsou pouze jenom, je tam ten krycí název, potom ta osoba, ke které to bylo vedeno, nebo k tomu objektu, to znamená třeba k nějakému zastupitelskému úřadu. Celkem se jedná zhruba 80 běžných metrů archiválí u těch operativních svazků. Jsou to především svazky ze 70. a 80. let. Je dochováno podle informací, které mám k dispozici, nevím, jestli se ještě něco našlo u té hlavní části, to je centrála, 7693 svazků. Potom existují ještě dvě krajské zprávy, ale ty jsou úplně rozovité. Já jsem procházel tu plzeňskou zprávu Západu Česku, to je velmi zajímavá tím, že tam je poměrně velký množství třeba i ruskojazyčních lidí, které se nechávala sledovat KGB, protože jezdili do Karlových Varů už před listopadem, a je tam také hodně sledovacích akcí vůči západoněmeckým občanům, kteří se tam scházeli třeba se svými příbuznými z východního Německa. A potom je to část, která se týká Český Budějovic, respektive Českého kraje, a ta už je úplně trozovitá, tam je asi 30 nebo 50 svazků, teď se nepamatuju přesně z hlavy ten počet. Existuje k dispozici ještě kartotéka na těch cívkách, ta je velmi zajímavá, protože tam jsou aspoň záznamy o tom, kdy kdo byl sledován, a do té kartotéky se také zaznamenávaly v vozovkách záchyty osob v jiných sledovacích akcích, to znamená, že když někdo byl sledován a během té sledovací akce on se s někým třeba sešel
a byl identifikován, ta osoba byla identifikovaná, tak byla zanesena do té kartotéky a potom vlastně můžeme zjistit, že některé třeba fotografie, jak uvidíme, se toho dotyčného se dochovaly třeba i v jiném svazku, jiné osoby, a proto je to docela důležité projít i tu kartotéku. Jsou to takové volné listy, tam jsou stručně napsané také, řekněme, přepisy z těch záznamů ze sledování. Podle toho existují různé jednací protokoly a tak dále, to myslím, že není zase až tak podstatné. Tak obsah většiny svazků, já jsem si vybral, abych to ukázal, takový poměrně útlý svazek, který byl veden v roce 1968 k Milanu Knížákovi a k jeho, řekněme, komuně nebo společenství, které bylo na Novém světě. Ten obsah svazku je v podstatě u většiny spisů stejný. Dá se říct, že existuje skutečně v drtivé většině pouze operativní dokumentace ze 70. a 80. let. To předchozí bylo patrně zničeno, rozkradeno, nedochovalo se v archivu. Výjimkou jsou některé svazky k lidem, kteří byli činní i před Pražským jarem, a občas je to ponecháno a zachováno. Takovým příkladem je třeba právě Milan Knížák, i když zrovna ten první svazek, ten Větrník 1, je z října 68, tedy už vlastně jako po srpnové okupaci, a taky je dokladem toho, jak velmi rychle začala ta operativní zpráva zase plnit tu svoji roli, kterou hrála předtím. Máte tady zhruba přehled toho, co se tam nachází. Tady v tom svazku je jenom část těch příslušných dokumentů. Tady vidíte dokonce, že nebyla pořízená žádná fotodokumentace, což vysvětlíme. Za chvíli je tady žádost o zavedení sledování. Vždycky ta operativní část Státní bezpečnosti, která žádala o sledování ten specializovaný útvar, tak vlastně vždycky tam psala velmi stručně, o co se jedná, v podstatě bez příslušného svazku, který byl veden k té osobě, nebo nějakých plánů a vyhodnocení. Většinou z toho sledování není možné úplně usoudit, o co se konkrétně jednalo, takže je nutné vlastně vždycky to kombinovat s nějakými dalšími prameny. Tady máme docela štěstí, že se rozepsali. Tady napsaný, on to není příliš vidět, ale že na základě stížnosti občanů, kteří si stěžují na to, že do toho domu na Novém světě přichází podivné existence, kteří tam dělají různé pokusy s chemikáliemi, tak bylo zahájeno tedy sledování. To sledování vždycky vzhledem k tomu, že bylo poměrně náročné, tak bylo schvalováno prostě různými funkcionáři, to nechám stranou, byl vypracován většinou plán. V případě, že se jednalo třeba o nějakou restauraci nebo hotel nebo nějaký zastupitelský úřad, tak ty plány byly trvalé, používaly se vlastně při těch akcích opakovaně. Součástí toho plánu byly mapičky, které tady v tom případě se vyřádil ten příslušný STDák. Takže tady vždycky vidíte autíčka, který vlastně jako hlídali ten příslušný cíl, který byl tady, a vlastně u předpokládaných možných odchodů, příchodů těch daných osob, tak vlastně tak, aby byli připraveni ty sledovači zasáhnout, měli většinou vysílačky, kterými se domlouvali, byl tam jeden nějaký mobilní opěrný bod většinou, to znamená nějaká dodávka nebo nějaký automobil i běžný, který vlastně hrál takovou roli spojovatele nebo ten, kdo to vlastně koordinoval. Případně tam byl vytvořen nějaký takzvaný ten pevný opěrný bod, to většinou byly nějaké místnosti, nějaký dům naproti tomu objektu, kde bydlel nějaký vytipovaný soudruh, nemusel být ani člen komunistické strany, který dal k dispozici byt za nějakou úplatu nebo nějaký dárek, většinou nějaký dárkový koš dostali,
a soudruzi měli k dispozici teda místnost, odkud mohli sledovat. Tady ta akce byla v podstatě trošku typická pro dokumentaci, kterou máme k dispozici o sledování lidí z undergroundu. Většinou to sledování končilo tím, že nikoho nezachytili. A u těch jednorázových akcí, pokud nemluvíme o těch rozsáhlejších, to se týkalo lidí, o kterých ještě budu mluvit, kteří často to sledování měli dlouhá desetiletí a měli také odposlechy a byli tedy považováni za organizátory nějaké činnosti. Tady vidíte, že těch lidí bylo používáno vždycky poměrně hodně. Teď jsme našli jednu akci, která je úplně kouzelná, která tam byly použité dokonce dva vrtulníky, a byla to akce, ve které byl sledován Karel Gott v roce 81. A týkala se tedy patrně zřejmě podezření z toho, že ukládá něco do mrtvé schránky americké rozvědné služby, což je s podezřením na teror, kde byla sazba 10 let až trest smrti v případě organizované skupiny a násilí. Jo. Takže tam je, to je taková krycí jméno, to mělo Slavík. Ale jak to zrovna asi 81 nebo 2, tak úplně mi není jasné, jako, co si od toho soudruze slibovali, ale patrně zřejmě tam došlo k nějakým kontaktům, nevím, jo, prostě na nějakém místě, kde objevili zřejmě tajnou schránku americkou a nějak se tam God přichomítl. Není jasný jak, protože výsledek toho sledování byl takhle vlastně bez nějakého výsledku. Takže to ještě k tomu se dostaneme časem. Takže tady to trvalo asi 7 dní, opakovaně tam sledovali, nikdo do toho domu nepřišel ani nevyšel do toho bytu, takže to byl výsledek. Nicméně, aby to nebylo úplně komické, samozřejmě celá řada těch sledovacích akcí byla z pohledu toho zadání úspěšná, lidi byli zachyceni, sledování a tak dál. Ta fotodokumentace je zajímavá tím, že obsahuje nejenom klasické fotografie ze sledování, ale i celou řadu portrétních fotografií, které používaly pro identifikaci. Tady rodina Němcových je tady velmi zastoupená, tam je dokonce Jiří Němec dvakrát. A tak jsem vybral nějakých pár fotek, jenom těch známých lidí. Samozřejmě i vzhledem k tomu, že je zachovaná akorát ta centrála, tak se to týká toho pražského okruhu, zejména kolem Měčné a kolem tedy Němcový. V těch svazcích se ovšem pro identifikaci používaly někdy úplně jako absurdní fotografie, které jako člověk by vůbec nečekal, že se tam najdou, takže je to třeba stativní fotografie Majely Hlavsy a Jany Němcové Hlavsové, tedy nebo fotka Jaroslava Kukala, když byl v roce 1980 poslán do vazby, takže máte tady fotku, kde je, to je zřejmě asi z Houskem, to je tam, jsem našel včera. Máme dá? Mhm. Jo, tady, nevím, jestli to je nějaká svatba Brabencovi, jsou tam, tamhle vzadu označený Sváto Karásek, jo, je to ze svazku Věry Rousseau, jako ze sledování. Myslím, že já jsem tu fotku už někde viděl, jsem našel dneska v noci, ale nevím. Nějaká svatba, ale určitě. Na Zoufce, to... Dole je Tobík. Tady je Tobiáš. No, možná. Já myslím, že to je svatba Vráti. Vráti a Marie Benetkový. No, no, to není to tvoje fotka. Moje je to nalevo. Tak můžeš žádat autorský právo. Takže tam najdeme i takové vlastně absurdní fotky, že v případě, že neměli samozřejmě ty portrétní fotografie byly k občankám a tak dále. A k pasům, no, od pasů moc ne, k občankám. Takže
takže tam používali takové absurdity. Samozřejmě je tam celá řada negativů, ty zpracovával asi 3 roky Vladimír Posák, který skončil na ústru jako desítky dalších, že, z různých důvodů. A je to přes 100 lidí, když to spočítám dohromady, který opustil ústav. Tady ty fotografie, které jsem tady ukázal, ty jsou vytažené z negativu. Vidíte, že jsou tam různé typy, prostě různé šířky, tak 35 metrů, 20 metrů a tak dále. Já bych ještě tak 4 minuty si nedovolíš, tak se omlouvám, nemůžu ukázat fotky. Tak to je fotka ze svazku Jiřího Němce, jedna z prvních, která se tam dochovala, to je z roku 660, on tam sám není, je to schůzka vlastně redakce Tváře z roku 660 a ukazuje to, že samozřejmě jeden z největších svazků, který můžeme tady k tomu našemu tématu použít, je spis Jiřího Němce. První ten je zajímavý, to se omlouvám, to musím říct. Tak to je z roku 58, kdy byl poprvé sledován Jiří Němec a to je, jako důvod byl, že 7. listopadu chtějí pálit komunistické brožurky na Bílé hoře, což se sledování nepotvrdil. Tak, tady jsou další nějaké, tady to je absurdita manželka, že to manželka nebyla zrovna. První fotka vůbec Magora ze sledování z roku 71, myslím, že žádná dřívější neexistuje, ta se dochovala taky ve svazku Jiřího Němce, který je obrovský, další ze svazku Jiřího Němce 73. Tady je Jiří Němec, tady z roku 78. Tu fotku jsem nazval Magor si hledá práci. V Magorově sledování jsem napsal článek, tak to můžete si dohledat v paměti dějin. Tady něco z mladšího, to je Jan Placák a tak dále. Těch fotek je další, třeba velmi zajímavé fotky jsou Mirka Vodrážky z Templu a tak. Takže tím bych skončil a omlouvám se. Petrovi, určitě vyjde, jak jsem se zmínil, možná nezmínil na začátku, že 100 let výjde dnešní konference, vyjde kolektivní dvorník, tvý monografie, tak tam Petro bude určitě moc mít prostor umístit fotky a se více vyjádřit i vřádit. Takže já každopádně Petrovi moc děkuju. Vydával bych na pódium Martina Valentu z ústavu, který bude přednášet, respektive porovnávat československý dizent se západními kontrakulturami, zejména západoněmeckými. Že se takovým malým oslým můstkem vracíme tomu, co bylo na začátku, který Josef Radvolf mluvil o těch pocích zakladatelích, tak nyní to bude mít opět z jiného soudku západoněmecké subkultury. Děkuji, dobrý den. Tak já bych tady prezentoval příspěvek, který teda trošičku vytrhne jakoby ten českou strukturu undergroundu z toho českého prostředí a nějakým způsobem ji zakomponuje tady do prostředí mezinárodního. V zásadě nezbylo asi jinak, než to nazvat paralelní identity, protože v podstatě ten kód nebo ta struktura, respektive ten kulturní duch 60. let byl samozřejmě univerzální, nebo respektive univerzální pro západní společnosti. A tak jako tady všichni poslouchali Beatles, já nevím, Stony a plno dalších kapel, Doors, Psychedelic Rock, tak samozřejmě tenhle základní kulturní výchozí bod se samozřejmě sformoval nebo nabyl úplně jiných tvarů, tedy podle té struktury nebo podle těch podmínek, v kterých se to vyvíjelo. Jak se teda pokusil nějakým způsobem chronologicky stručně porovnat
tady ten český nebo československý underground a západoněmecký. Víte to, samozřejmě tam dojde k nějakému zjednodušení a není to tedy úkol úplně snadný, protože vlastně ten underground ze své podstaty je vždycky mnohovrstevný, má plno různých odboček, kolik je jednotlivců, kolik je undergroundů, takže nějaká jako jejich porovnání není úplně nejsnažší žánr. V podstatě ty odlišnosti se ukazují už samotných těch pojmech, protože oproti třeba té Americe, to západní Německo v podstatě underground moc nezná jakožto pojem a spíš je tam jak mezi těmi aktéry, tak v literatuře na to téma je spíš používaný pojmy nová sociální hnutí. Jo, takže používaný spíš pojem nový sociální hnutí, což už samo o sobě je jako podstatný, protože to v sobě má tu pluralitu, což ten český nebo československý underground tolik nezná, vlastně jeho základní rys je nějaký sjednocení, nějaká jednota, což v tom západním Německu nebylo. Vlastně když začnu tady u těch 60. let, tak vlastně asi hlavní rozdíl je v tom, že ta západoněmecká identita toho hnutí byla jednoznačně politická, což tady byla spíš kulturní a byla samozřejmě politická v marxistickém slova smyslu, takže byla jako explicitně levicová a vlastně i ty fenomény kulturní, které se formovaly okolo hudebních skupin, okolo životního stylu, komunitního stylu života, tak i tyhle ty prvky toho západu německého undergroundu, když to tak řeknu, byly vlastně součástí toho marxismu, byly součástí té politiky a toho politického rozměru jejich identity. A vlastně ten jejich hlavní kód, ten hlavní zájem toho západoněmeckého undergroundu byla revoluce, což tady v podstatě bylo nemyslitelné, tady těžko mohl někdo provádět revoluci, to asi nikoho, já nevím, z prostředí Hells Devils nebo z prostředí Primitives Group asi moc nenapadlo. Naopak v tom západním Německu v podstatě ta revoluční identita dokonce probíhala v několika fázích. Byla tam nejdřív fáze teoretická, kde opravdu dlouhou dobu oni promýšleli a četli ty různý neomarxistický koncepty, pořád hledali ten pravý, lepší komunismus, jestli vznikne jako v Číně, jestli vznikne na Kubě, jestli vznikne například v Československu v rámci Pražského jara a podobně. Takže tam vyloženě byla i nějaká teoretická fáze a pak od roku 67-68 fáze praktická, kdy tedy se opravdu na základě některých konfliktních témat, ať už to byly nouzové zákony v západním Německu nebo jiný klíčová témata, se pokusili v podstatě o nějakou revoluci. Takže ta revoluční identita je tam ústřední, což samozřejmě je nějaký kontrast vůči té identitě tady v Československu, ale je nutný říct, že ty aktéři, ty lidi, to byly pořád ty samý lidi, nebo ten samý druh mentality nebo životního postoje, jenom se to prostě roubovalo tedy na jinou výchozí strukturu. Já bych poprosil jedno video na ukázku Rudyho Dučka. Ne, toto první. Genau, das wäre genau die manipulative Antwort, die ich nicht zu geben bereit bin, denn was soll es bedeuten, als einzelne Antworten zu geben, wenn die gesamtgesellschaftliche Bewusstlosigkeit bestehen bleibt? Sie muss durchbrochen werden, dann können Antworten geben. Leave now, take what you need. You think
Jo, takže ten smysl té ukázky tady byl jakoby samozřejmě ukázat to, toho Dučkeho, jak tam mluví on třeba v nějakých pozdějších interpretacích jako německých toho jejich protestního hnutí, jsou dokonce porovnávány s nacismem, jako by Dučka versus Goebbels. Je tam prostě vidět, je to jako minoritní interpretace, ale objevuje se. Ale je tam vidět ten zápal, ta identita té revoluce, toho revolucionáře Dučkeho, který se teda snaží přesvědčit tu většinou společnost o tom, že ta revoluce je nutná, že je potřebná. A jako ta revoluční identita v těchto skupinách jako vytrvalá a je v Německu přítomná dodnes. To ve vás není čím asi tahle ta revoluční identita, řekl bych. Tak, ale je tam zásadní prvek, ke kterému se ještě dostanu, a to je prvek té komunikace. A to je možná ústřední pojem, který je v tom rozdílu nutný vypíchnout. A to je pojem komunikace. Ostatně tam přes různý koncepty třeba Jürgena Habermase a dalších je to i dost rozpracovaný pojmoslovně nebo teoreticky. Ale ten jejich underground, když to řeknu našima slovama, vlastně měl s kým komunikovat, on měl si na koho stěžovat, komu dokazovat svou pravdu. A to tady samozřejmě nebylo, tam na té druhé straně nebylo s kým komunikovat, tam nastávala represe. Takže vlastně od počátku se ty entity dvě naprosto liší tím, že jedna je vlastně hnaná do kouta, je v izolaci a tam se tedy vyvíjí v nějakých kulturně specifických podmínkách. A ta druhá entita sice chce nejdřív udělat revoluci, pak jako zjistí, že ji samozřejmě udělat nemůže, ale jako má alespoň s kým komunikovat, což se na tom vývoji významně promítne. Vlastně, když se podívá na nějaký zlom, tak jakoby vývoje teda těch dvou undergroundů, tak první je v letech 69 až 70, tedy samozřejmě končí pražský jaro, začíná normalizace, ten československý underground se vlastně unifikuje v něčem, nebo respektive pokud dřív byl koncentrovaný okolo několika hudebních skupin a třeba nějakých komunit typu shodařů, tak ale přesto, byť jsem to nezažil, tak tam evidentně byla určitá pluralita minimálně sociálního rozměru. Tak potom v roce 1970 se vzniká ten charakteristický underground, koncentrovaný okolo Plastic People. Je to poměrně raritní v podstatě v rámci porovnání těch kontrakultur, že je takhle vlastně nahnaný tou represí na jedno místo a díky tomu se taky úplně jinak vyvíjí. Naopak v tom západním Německu je taky zlomem ten rok 68-69-70 a vlastně ve smyslu prohry, podobně tak jako tady prohrálo pražský jaro, tak tam prohrála ta revoluce. Tam je tedy zřejmé, že většinová společnost revoluci nechce, že neproběhne a vlastně ta 10 let budovaná identita se bortí a jako vyvstává otázka, co teda dělat dál. Takže to hnutí se rozpadá na strašně moc prvočinitelů a zároveň tu revoluční identitu pokračuje vlastně v tom levicovém terorismu. Frakce Rudé armády, ale i jako jiných skupin. Ta RAF nebyla jediná a svým způsobem nebyla ani úplně nejvíce reprezentativní, ale to tady to není prostor. Takže když se jenom nějak rámcově uvedou ty typy nebo ty prvočinitele, na kterých se ta scéna německá rozpadá, tak vlastně ta revoluční identita pokračuje v násilí, v tom terorismu, velké části vytvoří něco podobného, co je aspoň trochu srovnatelné s tím československým undergroundem, to jsou volné komunity, zejména ve velkých městech, ve Frankfurtu, v západním Berlíně, v Hamburgu a jinde.
který prostě pojí takový ten klasický undergroundový životní styl, způsob bydlení, já nevím, odchod ze společnosti a podobně. Dál ta jejich levicová marxistická identita pokračuje v tvorbě komunistických stran, zejména maoistického typu, kde vlastně dlouhou dobu se tam zdálo, že ten pravý komunismus je ten maoistický komunismus, což je o to paradoxnější z dnešního pohledu. A vlastně ty strany normálně vyvíjí činnost, účastňují si voleb, mají tu klasickou byrokratickou strukturu politických stran. Dalším kódem, v podstatě by šlo říct, že to hledání té úplné emancipace ve smyslu teda některých pasáží jakoby Marxe nebo vůbec tohle levicového uvažování. A další část to naopak vlastně rezignuje na tu politickou identitu a odjíždí do Indie. Já nevím, stávají se hinduisty nebo buddhisty, jo, nebo sufisty a vlastně vytváří určitá centra taky různě orientovaná tu v Kathmandu, tu v Goe, tu v Kábulu, prostě různě se taky přemistují a vlastně odchází, doslova odchází z té západní společnosti, což samozřejmě tady taky nebylo možné, tahle forma. Pak je tam další velká skupina, která na takových 5 let, nebo 4 až 5 let, možná i míň, uvěří Willy Brandtovi a jeho heslo odvažme se k větší demokracii a vlastně chce už na začátku ten režim nějakým způsobem nebo tu společnost reformovat a vstupuje do USOF, do mládežnické organizace SPD a do té doby, než nastoupí Helmut Schmidt, tak mají za to, že nějaká ta změna může proběhnout i tímto způsobem. V podstatě co je asi nejzásadnější, a o tom budu ještě mluvit a pustit nějaké ukázky, je, že vlastně už do poloviny 70. let tak jdou po spolu ty kódy toho terorismu, které je velmi hodně jako reflektovaný i mediálně. A druhý kód je tvorby občanské společnosti, a to je to úplně ústřední, v čem se to ta německý vlastně underground nebo jeho odkaz liší v tom, že oni vlastně od 70. let začínají budovat takovou tu aktivistickou občanskou společnost, což tady samozřejmě chybí. Ta struktura se tady nemohla vytvořit, protože ji samozřejmě ten režim neumožnil. Ale k tomu se ještě dostanu. Zatímco v tom Československu, když porovnám ty 70. léta, tak je to i mentálně vlastně úplně jiný. Tady je to koncentrovaný třeba pro Jiřího Němce okolo fenomenologie a Heideggera, který je ale na tom západě, to by nikoho vůbec nenapadlo vůbec recipovat nebo vnímat, protože ten Heidegger by byl vnímaný jako nějaký zpátečnický myšlení, jako někdo, kdo se zaplet s nacismem. A jo, je to prostě jiný svět i mentál. Já teda přejdu k nějakým ukázkám, asi abych to stihnul. Ta první ukázka je vlastně tady ty lidi se stanou za chviličku občanským aktivisty, už v polovině 70. let v protestu proti výstavě atomové elektrárny v Baden-Württembersku. Já to budu okom. Tam je asi podstatný, já dám ještě jednu ukázku, kde to bude vidět, že vlastně ty tak tradiční klientela CDU, ten představitele v podstatě toho establishmentu, vlastně nějakým konkrétním tématu, tady v neochotě teda k výstavě atomové elektrárny, se spojují vlastně s těma německýma máníčkama a společně ten svůj zájem nějakým způsobem propagují. Vlastně tady je podle těch lidí na demonstraci vidět, že to jsou normální střední vrstvy. No, myslím, že se to zaseklo, ale to nevadí. A vlastně
und übrigen Bürger erreichen sogar die Polizei. Wie die Polizei? Je tam vidět, že oni jsou vlastně ty důchodci z toho Kaiserstuhlu, z toho Vádenska, Wirtemberska, jsou vybavený plakátama nebo vůbec nějak protestníma technikama, které samozřejmě dodají ty vlasatci západoněmecký. A takovýchhle iniciativ a akcí už v polovině těch 70. let bylo třeba 20 tisíc jejich registrovaných, takže to je vidět, jak ta společnost tam strukturálně mění a vlastně vyvíjí se úplně jinak, než vlastně ta kontrakultura tady. Tohle je další demonstrace proti jiný atomový elektrárně. Dieses nächtliche Bürgerkriegsspektakel aber darf nicht die Aufmerksamkeit von der eindrucksvollen Massendemonstration am Nachmittag ablenken. Obwohl die Polizei die Zufahrtsstraßen schon Kilometer vorher abgeriegelt hatten, erreichten etwa 25.000 Demonstranten. No, tak já bych to asi ukončil teda nějakým konstatováním, že v tom Německu nejdřív byl kvotrevoluční, pak kvotreformní a výsledkem je nějaká angažovaná občanská společnost, která tam se formuje v podstatě dnes nějakých 30-40 let a prosazuje nějaké své konkrétní zájmy. Zatímco tady v tom Československu to skončilo nějakým triumfem, prostě nástupem Havla, ale samozřejmě ta strukturální změna společnosti neproběhla, ani proběhnout nemohla a vlastně se s tím potýkáme do teďka. Děkuju. Já ve stylu velice děkuji a děkuji za to, že se vešel přesně do 20 minut. Nyní máme až do 13.10 prostor na diskuzi. A já tady využívám, tady Martin sedí a pokud někdo z vás má jakýkoliv dotaz tomu, co Martin říkal, tak vám určitě rád odpovím. No, já bych chtěl říct, že jestli to je vůbec srovnatelný, ta německá situace s tou českou, protože z toho, co si tady říkal, tak tam je jasný jiný východiska nebo jiný programy, protože ty lidi z toho Německa, z toho začátcích, jo, tak ty už rovnou chtěli nějaký recept pro celou společnost. To si tady nikdy tyhle paralelní struktury nekladly za cíl. Vymyslet nějaký jak se má žít a jestli bude komunismus podle Mao Tse-tunga nebo podle Dubčeka, to nám bylo šum a fuk vždycky. A tady chtěl demokracii proto, aby si mohli dělat to, co chtěli sami. To je jediný, proč ta občanská angažovanost toho undergroundu je proto, aby mohli si dělat to, co chtějí sami. Tak potřebovali k tomu částečně kus demokracie. A to, co tady říkal Vladimír, že po tom plyšáku už jenom ty policajti mu řekli, už to nedělají, no tak to je ono. No, a ten dotaz byl, jestli to jde srovnávat. Jestli to jde srovnávat vůbec, protože já si myslím, že ten český underground má mnohem blíž k tomu americkému, jo, protože tam skutečně taky tyhle ty lidi jako Ginsberg a tak, ty nechtěli udělat žádnou revoluci v Americe. Jo. To má určitě blíž k tomu americkému, ale za druhou stranu to prostor střední Evropy, že jo, který nějak kulturně jako si je vždycky blízký. A jako pro mě na tom zajímavý je, že to jako vzniká z té samé jako kulturní identity, jo, nebo kulturní atmosféry, která je v těch 60. letech. Oni tam taky četli Kerouaka a Ginsberga, je to prostě v tom Německu. Kerouak tady vyšel až hluboko v 70. No ale ta atmosféra je furt jako... Kousek. To už stačilo, ale byly vysvětovka, informace byly. To jo, ale jako že by to bylo prostředí, který bylo odchovaný Ginsbergem a Kerouakem. No, byli jsme tím hodně nakažení. Já bych si to byl oponoval, ale zůstal bych se trošku, protože v tom západním Německu byly samozřejmě, hlavně teda v západním Berlíně, byly takový ty politický, řekněme, až úderky, které byly opravdu jako maoistický a byly zblblý a tak dál. Zároveň Adorno třeba tam hodně rezonoval, Adorno teda jako filozof, že jo. Ale třeba v Mnichově byly i komuny, vyloženě komuny, jako byly třeba, jako byla Víska, nebo to akorát, že to bylo ve velkém městě, no. Kolem kapel třeba jako Amondy, nebo Amondy, a to byly vyloženě jako anarchistický, který kašlali, který jenom si chtěli žít po svým a politika je nezajímala. Takže no, tak tam to byly někdo jiný teda. Jako. Ne, to byl taky západní Německo a bylo to byli tam ten pol, no, rozumíš, tady, jo? Takže tady ten revoluční čin, který bych řekl,
který je tomu adekvátní, je tedy tady spíše ten kulturní, když Magor čet někde básně a někdo mu do toho kecal, že šel a dal mu pěstí. To byl jediný ten revoluční čin, který byl proti Baderu a Meinhofovi. A oni to pak změnili v tom reformě, což je prostě společnost tak, jako klíčovější než ten revoluční. Vem si Jošku Fischera, že jo, ten původně serval s Vízlom a nakonec skončil jako ministr zahraničí. Prostě to je celkem logický vývoj a muselo to nějak jako začít, takže ta západoněmecká scéna byla jako velice jako víc rozrůzněná, jo. A kromě toho myslím si, že i ty ideje, informace o tom americkém undergroundu tam byly, protože Sadatoj, Rolf Ulrich, Kaiser, nebo to vycházely knížky, antologie, underground vycházelo, vycházelo to v rohu. Ale jo, ale Pepo, to všechno je pravda, ale prostě to, co říká tady Martin, že prostě tam byl nějaký program na to, jak změnit společnost. To ani ty komuny kolem těch kapel, tak ty neměli vůbec žádný program, jak společnost. No, samozřejmě. To je jiná. Ale necháme, že prostě tady se hlásil pán, tady je pak Mirek. Já bych se chtěl zeptat, jestli je nějaká možnost, že ty hnutí v tom Německu byly třeba iniciovaný přes nějaký agenty ze Sovětského svazu. Tady se hodně vyprávělo o tom, že třeba ty rudý brigády byly cvičený i tady na Doupově ve vojenském prostoru. Jestli k tomu něco víte? Jo, to je zajímavý dotaz. To je zrovna téma, který v tom německém výzkumu tohohle docela rezonuje a není ani jako uzavřený. A samozřejmě, že jo, ale to každý ten opoziční prvek na tom západě byl samozřejmě okamžitě podchycený KGB nebo Štázy a prostě jako futrovaný ze spoda. Takže vždycky to tam bylo, ta RAF třeba, jim měnili identity ve východním Německu, že když prostě některý z těch teroristů prostě třeba psychicky už byli odrovnaný nebo byli nějak blízko začení, tak jako ta Štázy některý z nich vyvedla do východního Německa, tam jim změnila identitu, oni tam pak byli třeba v roli učitelky tělocviků nebo něčeho podobného a po roce... Merklova. A po roce 89 to prasklo a šlo samozřejmě sedět třeba na 20 let, jo, nebo takhle. Stejně tak jo, ta Ulrika Meinhofová, ten mý časopis Konkrét, ještě v době, než vůbec se stala teroristkou, tak to bylo placený jakoby prostě s Ulbrichtem z východu. Takže jako samozřejmě, že to tam bylo a masivně to bylo potom i při vzniku strany zelených jo, v Německu, ke který jsem se už ani nedostal, nebo respektive v tom pacifistickém hnutí proti rozmístění nukleárních zbraní. Takže oni se vždycky samozřejmě snažili okamžitě to podchytit a nějak ovlivnit, ale jako samozřejmě, že to hnutí bylo spontánní samo o sobě a prostě nějak zneužitý, někdy nějaký čas. Já bych ještě k tomu dodal takovou pikantní věc, že ten záproberlínský fízl, který zastřelil toho Beno Onezorga při demonstraci proti iráckému Šáhovi, že, která vlastně spustila taky tu radikalizaci, takže byl agent, ukázalo se, že byl agentem Štázy. Dokonce se špekulovalo o tom, jestli ta Štázy ho nezaúkolovala, aby tam někoho prostě picnul, aby je to radikalizoval. Bohužel se jako, nebo nenašli se proto žádný podklady, je to jenom spekulace. Jo. Takže a zajímavá věc ještě k tomu, té revoluční části, řekněme, té západoněmecké, těch mladých, že oni prostě hrozně bojovali proti americkým raketám, jo, a tak, ale třeba východoněmecký dizent, a tady to je nechávalo naprosto kladným. A když jim na to bylo poukazováno, tak oni jako to prostě stejně jako ve Francii v 30. letech komouši prostě nechtěli slyšet, že Stalin je zruda prostě. Prostě to ne přece, to strkali hlavu do písku. Což je docela zajímavé na těch západních Němcích třeba, jo? Že oni prostě hlásali prostě revoluce, ale jenom pocat. 10 let milovali jako Mao Tse-tung, že by byl jako masový vrah, to je zřejmé. 80 milionů. Martin, jsem nedávno četl ze 70. let, začátkem, když zasedlo UB, tak si stěžovali na to, jak tam mládež, zejména v západě Německu, ty jejich máničky, ty hippies, aktivně jako bojují a demonstrují proti tomu americkému imperialismu, zejména v souvislosti s válkou Vietnamu, že u nás tomu byli úplně jako, že se do toho vůbec nějak zapojili. Tak z toho byli úplně zklamaný, že u nás ty máničky nebojují proti válce Vietnamu. Ale ti bych znal. A ještě tam byl Mirek, poslední dotaz tady tomu příspěvku. Já bych chtěl jenom připomenout, že
přichází od Rosaka z jeho knížky, kterou publikoval, teda překladu z ní Vytváření kontrakultury. A byl to publikovaný v 69. Ta knížka je zajímavá tím, že když sleduju ten můj popis vlastně sociálního hnutí nebo té revoluce, tak vlastně vidět to zásadní nepochopení. Už ten pojem kontrakultura, když čte tu knížku, tam jsou zahrnuté věci, které vlastně ty víceméně tak trošku už vytěsňuješ nakonec, třeba pojmu apolitická transference. Součástí právě kontrakultury, jaký popisuje rozsah, je právě ta jakási infiltrace tím orientálním hnutím, tím myšlením, té odzevu až tak dále. To znamená, domnívám se, že ta kontrakultura, jejich těžiště je skutečně, a myslím si, že ta afinita mezi českým undergroundem má opravdu blíž tomu americkému undergroundu nebo kontrakultuře, protože to těžiště je ve věcech ne explicitně politických, revolučních, ale ve věcech té změny samotné lidské existence. A to si myslím, nelze se prostě srovnávat. Jo? Já s tím souhlasím plně, ale to je jako, to by byla otázka porovnání německého jeho prostředí a amerického prostředí. A hlavně podstatná věc, já tu transcendenci nebo ty odchody do Indie, když to bude jako symbolizovat, jako nevnímal tak, že já je vnímám jako apolitický, ale jako apolitický je vnímali ty K-Gruppen, ty maoistické strany, nebo ty revolucionáři, ty teroristi, popřípadě pak i ty zelení. Jo, pro ně to bylo, vy jste rezignovali, jo, vy jste šli do vnitřní emigrace, vy tady s náma dál nebojujete. Jo, takže ta apolitičnost, to není jako můj názor na to, že je to apolitický, to já si úplně nemyslím a souhlasím s tím, jako co jsi říkal. Ale je to jako hodnocení ze strany toho německého mainstreamu, který byl prostě aktivistický a který mu to vadilo. Jo. Takže oni pak některý ty marxisti třeba z počátečních zelených jeli taky do toho Nepálu a pak to popisovali v nějakých subkulturních časopisech ve smyslu, jo, mě je ta hinduistická společnost podezřela. Prostě je to nějaký třídní, jo, je mi to podezřelý, nevěřím tomu. Jo, díky. Tam ještě vedle Petra, první jsem se hlásil pátý, postulovaný mušili. Petro, já se vědím tam vedle tebe. Nech toho mluvit, jo. Jo, tak to se takhle dáce, jo. Ten protějšek samozřejmě jako těch německých marxistů, jako toho ražení, o kterém ty jsi mluvil, samozřejmě tady byl, jo, to byl ten Hrm, jo, to samozřejmě víš, jo. To byl Hrm, že jo, nějaký revoluční mládež, jako ty lidi, kterých nebylo příliš mnoho, ale byli poměrně aktivní a existovali. Že ještě na konci 70. let jako přece se připravoval ten program společenské samosprávy, co vydal Jarda Suk s Petrem Úlem, nebo respektive Jarda Suk ho dodělal, dokončil a myslím, že je ten protějšek jako toho, co jako odpovídá zhruba tomu účtu. To bylo okraj. Taky si velmi jako rozuměli a možná, že skutečně je to taky daný tím, že ten celkový rámec jako byl té západní německé společnosti přes jako obrovský odpor těchto lidí k nacismu a vymezování se vůči tomu, tak možná, že stejné vymezování vůči Američanům souviselo s tím, že to prostě byli okupanti, prostě vůči Němcům po roce 45. Jo. Samozřejmě ty lidi by to nikdy nepřiznali, ale kulturně jako ty dlouhé časy, jako řekněme, v čem žili ty jejich rodiče a tak dále, ten odpor k Americe, to samozřejmě taky hrálo roli, kterou tady vůbec vlastně nikdo jako neřešil, naopak Američani byli přitažliví. No, jako to určitě ne. Žádný odpor nebyl. Ameriku uděláme, když jsme svobodu, že máme svobodu. Jo. Rozhodně bych ne. Ta Německá, samozřejmě to byly Rozhodně si myslím, že Hrm měl nějak blízko v okruhu Primitive Group. No, byl to okraj. No, například v tom Německu, jako to, že zatkli tady Úla, jakoby už někdy 70, nebo kdy to je jediný, co tam v podstatě rezonovalo. Jo. Genose Úl prostě je gefasen, nebo něco takového. Ale ještě dopozvíme Petra Palm v tý krátký košili. Mám krátký košili, jenom
jenom tři takový krátký vlastně. Jak Petr mluvil o hnutí revoluční mládeže, je potřeba si uvědomit, že jeden z těch lidí, Jarda Sud, byl ten, který napsal potom Hnědou knihu Undergroundu. No, není pravda, napsal on ji třikrát dal dohromady, třikrát ji doplňoval. To, co jsem chtěl říct, teď ji bude vydávat samozřejmě po 5 letech práce na ústavu Čuňas, že jo? Chtěl bych prosím k tomu ještě podotknout, například Mikuláš Kadima se inspiroval tím posledním zákrokem, co jste tady ukazoval, on natočil celou desku, která se jmenovala Gottlieben, což je, si myslím, zajímavý. Bavíte se o... Podle básně Jürgena Fuchse, o kterém jsem tady teda ve středu zrovna večer mluvil, což byl východní Němec, který ho Štázi po nějakém procesu vykopla do západního Berlína, on se tam aktivizoval, on byl právě ten, který třeba těm západoněmeckým revolucionářům vytýkal to, že kašlou na východní Němce, na ten design. A on napsal tu báseň Gottliebu, jo, pardon, že... No. A potom ještě poslední sůzka, prosím, ujemně, je, že Magor, když psal druhou zprávu o hudebním obrození, nebo první zprávu o hudebním obrození, tak přeci na začátku hned uvádí citát Mao Tse-tunga, což jsou věci, které by na rozdíl od jiných věcí, které se dneska v bádání o undergroundu posouvají a úplně přepisují, tak tyhle věci třeba by nemusely zapadnout, protože budou nahrané na kameru. Tak já děkuju a teď bych se posunul tím ostatním příspěvkům, který tady zazněli. No, tak já bych zase měl, jak kolega Tomek tady mluvil o té věci, že STB si myslelo, že hippies byli, že to byla taková infekce ze strany západu, tak mám takovou pikantní zase věc, že Jack Kerouac k stáru, když už byl jako hodně, hodně vypitej, někdy byl v 68. tak byl přesvědčený, že zase, že hippies, že do Ameriky, že to je infekce, kterou tam zasadil Kreml nebo KGB, jo, což je docela sranda. Jo, to pravda, dokonce to zachovali, nás to dávám vyhledat na YouTube, to byla taková ta diskuze, kde tam ty hippies říkají, co hodně váže, a Kerouac tam pěkně na meterně říká, ne, vy jste obyčejní, jako nic neumíte, nic neděláte. Já jsem se stal legendou díky tomu, že jsem prostě pracovitý člověk a psal jsem knihy. No, to je ta, ještě teda, když ukrazuji tu debatu, ten jeho protivníkem byl Ned Sanders, Svárs, ten tam byl jako za ty hippies a Kerouac tam byl za ty bídníky jako otce a byl úplně na šrot, padal málem ze židle, zapomínal otázky, bylo to velice tristní. To je velice konzervativní, to je to, co říká Pepa, tak to je celý o rock'n'roll. Na západě byl rock'n'roll vyslanec komunismu a na východě vyslanec imperialismu. Přesně tak, no. A ten dotaz na Prokopa byl teda, jestli byli teda infiltrovaní, nebo ty se to nepochopil, ten dotaz na Prokopa byl jaký? Komentář spíš, ne? Komentář, to bylo jenom jako podotknutí, že to je vlastně, že stejně tak, jak já měl čemu. Já jsem měl také jeden dotaz během toho, vy sám, jako, já se tam citoval často a mě se to možná, jako, vy sám si myslíte, že tady byli nějaký hippies? Když je jmenovali teda stébáci hippies. No, přímo ne, já myslím, protože to je tak je to otázka na definici toho, ale vzhledem k těm třeba omezením, to znamená razítko občance například, a řada těch věcí, já jsem potkal spoustu lidí, určitě, jako já nevím, třeba tak Čáslavě tam byla spousta lidí, kteří určitě byli, to myslím, že ten, ale jako, to byla jedna opravdu z takových menších částí, já myslím, že to společenství bylo prostě hodně, hodně široký a vázaný na tu hudbu hlavně. Já marně pátrám pořád po tom, koho jmenovali ty estébáci v těch spisek
hippies, kdo to konkrétně byl? Oni asi spíš jako mysleli jako zástupně jako termín, jako měl dlouhý vlasy, tak byl hippie. No, čudě se mě to doměli tom právě v té čudě. Já myslím, že... Jakou to oporu měl? Ne, oni to bylo zmatení takový. Přesně kam proto, oni jsme posluhovali ta státní bezpečnost nějakým způsobem označit, to myšlení bylo černo-bílý. A oni prostě posouvali nějak, najednou se objevilo hnutí, oni ho nevěděli, jak pojmenovat. Jo. Až později převládne ten underground, ale ještě začátky polovin 80. let tam vedle sebe dávají ne hippies i underground. A prostě přesně to pojmenování bylo to tež. A podle mě těm příslušníkům státní bezpečnosti tady v tom prostě evokovali ty hippies ze západu. Oni prostě viděli dlouhý vlasy, vnější znaky, aby to nějak mohlo uchopit a pojmenovat. To bylo poměrně častý označení, třeba Tomáš, který žil 4 roky v Christiani, o tom mluví. Jo, prostě to není zase úplně pravda, to, co říkáš. Oni, myslím, že strašně přeceňují, až prostě jako jejich myšlení bylo schematizovat, myslím, že jste pak. Myslím, že přesně. Na přelomu 60-70 let prostě pro ně máničky byly hippies. To se říká, to úplně jedno. No, pak mě to říkali. No, oni prostě určitě byli prostě to schematizovaní a prostě černý výjimčí, tak prostě na cokoliv se vyšlo, tak bylo a prejově nějaká prokouš. Když jsme chtěli napsat hašišáci. Dokumenty STB, on je tu větu, že dokumenty STB naopak jako ukazují, jak vlastně byly velmi plochý a že vlastně používali termíny, které vymyslí Magor nebo druhá kultura, underground a oni to přebírají a používají to prostě jako termín velmi rychle, aniž by hledali nějaké svoje označení. Oni měli jako rád, že to bylo všechno. Závodová volna má. Tam je vidět, že prostě určitý pojmy, já nevím, jako zapár nebo underground, oni je opisují, že prostě se objevili v nějakém dokumentu a oni je znovu přebírají jako známé. Ale jako vůbec nepřemýšlej nad tím. Ginsberg, možná, že by se mohla dělat studie o tom, kolikrát napsali špatně Ginsberga. To je signifikant. Dáme ještě Mirek má dotaz na Prokopa. Myslím, že to je porcování prostě medvěda, který běhá v lese. Já si myslím si, že není vůbec zmapovaná ten fenomen toho hippies, neboť za prvé, já jsem se stýkal... Dobře, neboť já jsem se stýkal jednak s oficiálním teda, jak bylo zmíněno, oficiálním králem hippies Martinem Benešem, ale co víc, později jsem se seznámil vlastně s lidmi, kteří žijou dneska v Americe, jako třeba Gabriel Levický, a který vytvářeli opozici vůči, jako oni jako hippies, oni byli starší generace samozřejmě, on pochází z Bratislavy, potom emigroval do Izraele, a oni vytvářeli opozici vůči těm oficiálním hippies. Jo. To znamená, já si myslím, že ten problém opravdu není tady historicky dobře zmapován, problém je, že no, většina těch aktérů už dneska je víceméně po smrti, ale skutečnost, a myslím si, že tady by to mělo zaznít, ta tvář těch oficiálních hippies nebyla jenom taková kolaborantská vůči establishmentu, ale oni je potom oficiálně zlikvidovali v roce 69 právě na základě jejich akce, kdy oni vystoupili otevřeně proti okupaci a sledovali ten příběh toho Martina Beneše je taky zajímavý z politického důvodu. Že? To znamená, že představa, že i z hlediska tajný nebo státní bezpečnosti, že by ta definice hippies byla čistě voluntaristická a tak dále a neměla nějaký příčiny v souvislosti opravdu s mladýma lidma, který nějakým způsobem se identifikovali z hippies, tak to není pravda. Ještě jenom dvě poznámky, které tady zazněly levicovosti undergroundu. Zmínil se o tom Pepa, který říkal, že americký underground by byl levicový a Standa tady připomněl že Magor ve zprávě cituje Mao Tse-tung'a. Tomu Magorovi bych řekl, že právě pokud analyzujete jeho text, tak je zajímavý, jenom z hlediska těch citací je zajímavý, že vlastně naprosto převládají lidé, kteří mají souvislost s uměním a Landerdou, a myslím, že to není náhoda.
ten malcetimus tam naprosto zaniká, protože Magová zpráva v těch citacích je uváděna například Edgarem Varesem, Básníkem Latrémem, Vladislavem Klínou, Křížovnickou školou čistého humoru a tak dále. A to znamená, já o tom hovořím právě proto, aby se jedním citátem, který je vytržený z kontextu, nezdůrazňovala nějaká levicovost. A co se týče toho amerického undergroundu, který byl levicový, tak já často připomínám i právě to citaci, která vychází z Abbyho Kaufmana, který otevřeně říká, jebu levici. A proč jebe levici? No, protože je to byrokratický organismus. Tak, děkuji a poslední dotaz teda, ještě. Toho těm hippies, jak tady Čumě se trošku takhle zlepčoval, ty hippies jako na tý letní, tom Bostonu v 60. nejenom prostě hippíci vězeli Dubčekovi, vězelom celá společnost, ať to nebylo nějak kolaborační, ale prostě oni chtěli manifestovat to, že vězí, že se to snad jako může změnit, protože šli na tu letní. Jo, stejně jako bych tam šel já asi tehdy. Já jsem ještě Já mám největší maoista byl Mao, který se jmenuje Burgundyho. Levicovosti a pravicovosti undergroundu říct, nejlépe to vysvětluje Jiří Němec, který hovoří o tom, že ten underground na západě nacucnul myšlenky, které byly ve vzduchu, právě tak jako ten underground na východě. Jo, tady to byly prostě jiné myšlenky, než které zrovna rezonovaly na západě. Tak já děkuju, tím bych ukončil tenhle první blok. V 2 hodin bude přestávka, ať se všichni osvěžte kávou a sušenkama. A v 2 hodiny se teda se sejdeme, díky.